Dámy a pánové, naším dalším hostem je Nikola Šponěrová. Nikola Šponěrová, neurazíte se, když řeknu, že jste vlastně známá pod titulem Bláznivá průvodčí? Ale já jsem. Jo. Jo. Takže vy jste na tom takhle, jo. No. Čili vy jste Bláznivá průvodčí, si myslíte? Jo. Určitě. To poznají i cestující ve vlaku. No, oni mě vlastně slyší, než mě vidějí. Já vím, ne, ale musíme to vysvětlit, jako tohle je známý, protože jste dala na Instagram takový příspěvek, kde celá postrojená obsluhujete, že jo, jako průvodčí. No, ale takhle neobsluhuju. Nebo neobsluhujete, vystupujete jako průvodčí. No. A no to obsluhujete. No to jo, ale ne v té kopecí čepici. No, ale to se stalo známým. A vy samozřejmě máte další příspěvky, ať si to lidi najdou. Ale já jsem se na to chtěl podívat a vy tam máte, že vás musím sledovat. No tak to ne. No to nemusíte mě sledovat. No musel, jako... já jsem jo, chtěl se na to jste. Podívat. On napsal, musíš ale sledovat. Nikola říkal, nebudu nikoho nebudete, sledovat. Nebudete. No to je vidíračka, že? To není vidíračka. Ne, tak pusťte video a nebudu sledovat. Jako. Pak mě bude chodit každou... Pak mě bude chodit každou hodinu Nikol Zívla, Nikol tohle. Ale tohle já nedělám. Ale to mě bude dělat ten Instač. No dobře, no. No ale počkejte, musíme vysvětlit, vy jste ne průvodčí, vy jste vlakvedoucí dokonce, že jo? No, ale no, jsem vlakvedoucí i průvodčí, jak kdy. Vlakvedoucí, jak průvodčí, Českých dráh. No samozřejmě. Koukám, že máte i uniformu. No, někde... No to neříkejte, ten je na tom blbě teď. To není vaše bandy. Bandy, no. Bandy dělá autobusy, víte? No, jo. Ale... Vlaky jsou odehraný, teď se uvidí, jestli je autobusy přežijou, no. No, to ne. Ale někde jsem četl, že jste musela na ředitelství, než jste šla sem, jako abyste no, tady my asi... No, oni mě taky chtěli vidět konečně, oni mě taky sledujou. Taky vás sledujou. No. To mě... A věřím, že vás sledují. A tak mě to jedno, no. Ne, ale zajímavý je, aspoň z toho, co jsem se dozvěděl, vy jste potom toužila být vlakvedoucí. No, doslova. My to máme v rodině. Ona už vaše paní matka byla? Paní matka. No. To vás rozesmálo. No, paní matka jsem jí v životě neřekla. No, vy ne. No, tak mám říct, tvoje máma byla taky průvodčí. No, tak maminka. No, maminka, no. Já nemůžu si dovolit, jak si o ní mluvit, ale tak jako vy. Ale můžete, no. Tak no nemůžu, to, to není jáma, moje ne. Maminka. To, je to vaš... ne, no, no. Vaše no. Maminka. Jo, tvoje máma bláky, ne? No, ale takže vy jste se v tom zlídla, to jste chtěla. No, mně se to líbilo, jak maminka se čančala u zrcadla. Čančala? No, prosím vás, se to čančala? No jako, malovala se. Jo, jako, no, líčila teda. Jako, česala se. Čančala, jo. Čepičku a uniformu. No. No a to se vám líbilo, takže jste si řekla, to já chci taky a dosáhla jste toho teda. To ano. Jste vlakvedoucí? Vlakvedoucí u Českých drah. U Českých drah. A jaký je rozdíl vlakvedoucí průvodčí? Vlakvedoucí je šéf celého vagónu nebo vlaku teda? No, vlaku, no. Vlaku. No. Pokud se něco stane, tak vlastně on je zodpovědný. Odpovídá za lidi, volá strojvedoucímu, dispečerovi, sepisku. To je vlakvedoucí. A průvodčí, ten dělá jenom jízdenky. Šlapku. Co? Šlapku. Šlapku? Posilu jakoby toho vlaku. Cože? Posilu toho vlaku. Posilu toho vlaku. Průvodčí je šlapka, no. Posila vlaku. No. My si takhle říkáme. Vy si to také říkáte. No. Aha. Tak která je nejlepší trať? Jižní Čechy. Praha, Jižní. České Budějovice. Praha, Čato. Tam jezdím já vlastně. Jo. Mm-hmm. A nejhorší trať pro vás? Beroun. Praha, Beroun. Mm-hmm. To je katastrofa. Opravdu? Mm-hmm. To je tam blázinec normálně. Ale vidíte, to je divadlo to samý. No, to říkal Voskovec s Verichem, do Berouna se nejezdí. No. Co to je za prokletí to město? No, ne město, ta trať. Prostě no tak Praha, divadlo Beroun. Tam taky drhlo. Ta
tam to taky drhne. A co je s tou tratí tam blbě? Blbě, musí se opravit, no. Ne, ale jako čím je ta trať blbá, nebo co? No tím, že prostě se tam vždycky něco stane. Spadnou dráty, jo, nebo... No takže těžký se probít do Berouna. No, tak nějak, no. To je o nervy. Jo, a pak se dostat z Berouna zpátky, on je teda asi 20 kiláků. No vlastně, do Berouna třeba ani nedojedete, jo. Do Berouna ani nedojedete? No. Takže přespíte v půlce cesty, což jsou... Ne! Což je Karlštejn, nebo co? No, v Karlštejně docela často zůstáváme, no. Tam zůstává, no to kvůli památkám. No, pak se zase vracíme zpátky, no. No a teďko cestující. Mm-hmm. Kdo jsou nejlepší cestující? Tak jako statisticky, to je jasný, že každý jiný, ale... No, tak jako Praha Kralupy. Já myslel lidi, ne tratě. Který... Já jsem myslela, že jste taková samozábavná, hele. Jasně. Vám stačí naházet malinko a vy už si s tím jako... Žijete to své smějící peklo v podstatě. No, já se hrozně směju. Jako. No to je dobře, jen se smějte. Akorát člověk je pak utahanej za chvíli, no. Vy ale vy ne, utahanej. Já jo. No, tak já se úplně zvyklý. Vařím z vás jako teďka. Jo. No, jak se pořád směju, tak vy jste no, já štipnej. Taky, no. Ale počkejte, no, tak vy jste na to zvyklá, tak jste v lepší kondici, že? Protože jste jako vychechtaná z minulosti, než to já ne. Já nejsem na to tak zvyklý, ale... To asi vůbec nedoděláme, ten no, rozhovor. No, to asi ne, jako. Musíte se mnou jít na vlak jednou. Že s váma mám no, jít na vlak? No, já že jako tam se dochechtáme. No, já vás zacvičím. A já to umím ve vlaku. Umíte? No, já tak tam lezu, něco... sednu si a jedu. Jo, tak mi ukažte něco. Jo. Co bych vám ukazoval? Prosím vás. Co vy to máte za vlak, za trať? To jezdí jenom v noci, ne? Ne. Jezdíte ve dne taky? Jo, no přesně jo. Tak, no. A co byste mi tam chtěl ukazovat? Já ne. Vy jste řekla, že vám něco ukážu a pak se ptáte, co bych vám chtěl ukázat. Ale mimo jiné, ale někde jste zmiňovala, že jste dostala i nabídku jaksi sexuální. No, to bylo Benešov Praha. Benešov Praha. No. On si spočítal, že prostě z toho Benešova... Počkejte, ne, no, Benešov Praha, to je důležitý. No. Tam nepojedu, ani kdyby mě... A teďko, jak vám tu nabídku udělal? No, jak to proběhlo? Proběhlo. Vy jste šla s kleštičkama, jízdenky? No, kleštičky, nebo... ale teda on už jel vlastně jakoby z Majdalény, když se to... Cože? Z Majdalény, to je stanice. Z Majdalény, jo. No, Majdalena. Jo, víte, kde je Majdalena? Ne. Já myslím, že to je kolegyně vaši nějak. Ne. A Polenka. Co? Co je Majdalena a Polenka? S Veronikou, to vždycky říkáme, když jsme v Majdaleně, tak si zpíváme tuhle tu písničku. Když jste v Majdaleně, tak si zpíváte s kým? No, se pro sebe, nebo... pro sebe. No ne, s kým si to zpíváte? No, pro sebe. Jo, sama. No, sama tak se sebou. Říkáte, si zpíváme. No, jsou tam i cestující, ne? Když, který mě slyšej. A vy jste v Majdalence, vy začnete zpívat, oni se chudáci přidají, jo? No, někdy jo. Chudno, oni chtějí dojet, hlavně ne. Se mnou vždycky dojedou. No dobře, a tak jste byli v Majdalence a on... No tak... A on přistoupil? Přistoupil. Přistoupil Majdalence. A on byl docela fajn, pokecali jsme si, co a jak. Jo. Jak se kolik mám bylo, já? Kolik mu bylo? Tak 45. Tak to je akorát. No. Jo, to je fajnovka, no. No. No a tak jste pokecali, no a najednou... A najednou, když jsem to teda... Když jsme se rozdělili z toho Benešova, tak mi říká, jestli mám minutku, že mi chce něco nabídnout. Nabídnout. No. A vy jste říkala... A já říkám, jako co se děje, nebo jako, že... Co má na mysli? Ode mě žádá. A on jako, jestli teda, že to trvá do Vršovic 45 minut. No. Že to vypočítal. Já jsem myslela, že se bude zase stěžovat, že třeba jsme zpožděný. Jo. No. A no, to ne. On řekl, že ví, že máte před sebou 45 minut. No. A jestli s ním si nechci jako takovou vykouzlit takovou pěknou chvilku, no, v tom kupé. V tom kupé? No, v tom kupé. A co vy na to? No, samozřejmě, že jsem nešla nikam. No tak vy jste tam byla už, ne? No to jo, ale zavřela jsem dveře. Pak. No já jsem řekla, že děkuju za nabídku, ale no proto, že... já jsem chtěl říct, reprezentujete České dráhy, tak musíte zdvořile... No, zdvořile...
jako... říct, to zatím neposkytujeme až od jara. Prosím vás, na druhou stranu třeba, když jste mluvila o téhle vaší erotické zkušenosti s tý prokletý benešovský tratě, no ale tak někdy se tam asi to odehraje mezi jinýma cestujícíma, ne? Jo, to se mi taky stalo několikrát, no, že se mi přistihla na záchodě. Jste přistihla? No, no, no. Ale vy jako zástupce Českých drah je musíte nechat... Já se tam nepřidám k ním, jako, no, že? Jo, tak vám. Zatím ne. Zatím to není v kompetenci. Ale když bude mít celoroční tu, tak možná jo, ne. Ne, taky ne. Že to bude v rámci jaksi služeb navíc. Ne, to ne, ne, to... To ne. No a vy jste jako přistihla, tak jste řekla, pardon, co jste šla? No, jako počkala jsem, až si to tam dodělají, že jo? No. Potřebuji taky to zkontrolovat lístky. Jo, čili vy jste čekala, kvůli to... A pardon, to bylo, kde to bylo? To bylo na toaletě nebo ne? Na toaletě. Na toaletě, čili vy čekáte před toaletou? No, tak... Abyste si zkontrolovala, jestli mají jízdenky platný. No, a to bylo v začátcích, to, no, by začátcí. Tak to nebyla. Prostě taková by... No a vy, když jezdíte, tak máte to naplánovaný dopředu. A jaká je nejdelší trať? Jako, jak dlouho nejdýl jste z domova? Jako za den? Ne, za den. Kolik třeba dní, jestli dva dny, třeba když máte nějakou delší trať? No, tak trať? Nejdelší je třeba dva dny, no, že máme dvoudenku a třeba spíme v Budějovicích, v Českých Budějovicích. No a to mě zajímalo, vy, tak jste jako piloti trošku. No. Vy přijedete do Budějovic a tam máte nějakou noclehárnu a tam spíte vy a zbytek té posádky toho vlaku? Ne, jenom já. Jak to? No, a koho bych tam měla mít? Strojvedoucího. No, fíra, no. No. To by ani ten vlak ráno nevodil. No ne, tak vy tam přijedete a jenom vy tam spíte a on zase jede hned zpátky, nebo co? No tak on třeba končí ten strojvedoucí a jde domů. No a třeba a není to... doma v Budějovicích přece. No, anebo jde na svoji nocležnu. No. A nebo jede zpátky do Prahy. No já vím, no tak no. Vy třeba jaký můžete jít zpátky do Prahy, to ale... nemůžu, když ve 4 musím být třeba na, zase u vlaku tam stát. No já vím, no ale on taky, tak mě zajímalo, jestli jdete třeba na večeři nebo tak. Ne, to jsem, to ne, to ne. Ne, to... No třeba u jiných drah to jde, třeba to nejde jenom u Českých drah. Ne, to ne, tak jako já nevím, tak oni jsou taky líní, že jo. Taky jít s nima třeba i na pivo po šichtě, no. No to prostě já jsem unavený, no tak co? A co to je za fíry, že jsou takhle? Ale to jsou jenom ty mladí někteří. Jo. No, ale to... A testovala jste ještě jiný dráhy než český? Ne, já jsem věrná českým dráhám. Vy jste věrná českým. No ne, tak no, je to obdivuhodný. Tak z vás mají radost, ne? No, to uvidíme, no. Ještě. Oni se budou dělat. Nikol Špoňarová! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno, ale ještě si dáme tady písničku Jitky Smutný s její kapelou s rodinou Fúzí a těším se s vámi za týden na shledanou v televizi Prima. Kalužemi v rubencovském tónu listí kreslí mapy, dobře je mi, jen mi Bože ponech pohled čistý. Mezi lidmi všemi chodím jako oni chodí, občas bloudím, dobře je mi, co mě děsí je jen tikot hodin. Ať se ještě dovedu dívat, jak vníš Bože barvy míchat, jak touhou zbudíš ve mně něhu, jak se koně válí ve sněhu, jak se slunce nad obzor zvedne, jak umíš udělat noc ze dne svým. Switch off.
potěšením. Plastů plné moře slyším, schnout i stromy už nezměním. Moje země, mnoho z tvého hoře. Mezi lidmi všemi chodím, jako oni chodí, občas bloudím, dobře je mi. Co mě děsí, je jen tikot hodin. Jen ať se ještě dovedu schýbat pro to, co na zemi po mně zbývá. Hory plechu, plastu a puchu, chci znovu cítit vůni vzduchu. Ať jako slunce se dovedu zvednout, dřív než uděláš nad mým dnem jednou své switch off.